Takže, já bych se vám akorát chtěla říct, jak jsem se vlastně cítila po té interrupci. Postupila jsem ji včera, samotná ta interrupce trvá asi 15 minut, já jsem se ještě nechala zavíst to, jak se tomu říká, asi antikoncepční tělísko, který vlastně v sobě mám 5 let. A zabraňuje to tomu, abych otěhotněla, ke všemu to ještě zabraňuje tomu, abych chytla nějakou pohlavní nemoc, protože to má ještě nějaký antibakteriální něco, já už nevím, jak to pořádně popsat, ale prostě je to jedno, celkově ta operace, prostě trvala chvilku, já jsem se zbudila asi tak za 2 hodiny, nebylo mi ani špatně dokonce, já jsem se bála toho, že mi bude špatně, protože minulé po prsu mi bylo fakt špatně, teďkon to bylo v pohodě, protože oni mě ani tolik neuspávali nějak jako tvrdě, nedělali mi nic silného, protože to bylo fakt krátký. No tak jsem se probudila, ležela jsem asi 2 hodiny a potom mě vlastně propustili. Cítila jsem chvilku akorát takový bol, fakt lehký bolení v bříšku, takhle jsem měl krev, ale jakože v pohodě. Takový divný pocit, když jsem se třeba zakašlela, kdyby ve mně byla nějaká díra. Ale jako byla jsem trošku taková unavená, taková otupila, ale jako musím fakt říct, že jsem úplně v klidu. Trošku hormony jsou jako trošku... Dokonce dneska za mě už vůbec skoro krev ani neteče, takže... Jako jo, na to, jak mi tady všichni strašili, jak budu úplně vyřízená, tak jako já jsem pokoupila v klidu, jako ani jsem potom nebrečila nic. Vidím to, jak jsem chtěla jít hlavně jíst. Protože jsem nemohla předtím jako vůbec jíst, ale všechno v klídku, no, cítím se teďkon dobře a dokonce už i mě trošku odešly ten hrozný stav, to jsem měla furt, že jsem se nemohla pomalu ani ráno zvednout z postele, byla jsem hrozně těžká na fouk. Nemohla jsem prostě nic dělat a bylo mi prostě hrozně, fakt hrozně a já nevím, jak to popsat, je takový divný pocit. Jediné, co teďko mám, tak jsou jako velký výkyvy, nálad a hormony jsou furt hrozný, protože se třeba ráno zbudila a začala jsem na voty až rvat. Úplně za nějakou kravinu, nasadila jsem v noci, byla naštvaná, že mě zbudila, neřekala jsem, ať se na ně vůbec nekouká, že se jim nebavím. A fakt jako jsem taková agresivní a fakt mám velký výkyvy, no a jinak to je asi tak všechno. Doufám, že se mi ty hormony brzo jako uklidněj, protože to je trošku jako na pěst, no a to já říkám, že se nedá nikdy vydržet. Ale to je jako všechno, já vím, že až fakt jako budu to těhotenství prožívat, tak to budu mít jako fakt náročný, protože nikdo třeba necítí vůbec a pocituju fakt jako znat všechny možný různý příznaky toho těhotenství a ve velkém, takže jako budu trpět, no. No takže furt toho neletu, furt jsem určitě rozhodla, že jsem udělala dobře a jako samozřejmě mi to je, ale jako myslím si, že ne, ale prostě nemůžu tady vám brečet a říkat nebo připouštět si, že jsem tady v podstatě zabila nějaký dítě, protože prostě potom to pro toho člověka je horší, jako když jsem byla u toho doktora, viděla jsem ten zvuk, než jsem šla ten potrat, tak jsem jako brečila, bylo to prostě smutný, protože jsem nevěděla, že už to takhle jakoby no je to prostě, jako nechci to tady rozebírat, jako samozřejmě mi to líto. Takže to, že vám to tady takhle říkám, takhle to vlastně tady i představuju, tak je to z toho důvodu, že tady prostě nechci brečet ani říkat, jak mi to líto, protože potom pro mě samotno je to prostě těžší a vím, že jsem prostě udělala dobře. Říká mi to i doktor, že jsem takhle mladá, necítím se na to, že prostě to je dobře, že na to ještě mám čas, že to mám brát tak a tak. A tak to je prostě, takže se nemyslím, že jsem nějaká bezsitná. Že asi vůbec neuvědomuji, co dělám, já se tomu dobře uvědomu, ale vím prostě, že to takhle nechci a nebudu se prostě do něčeho nutit a dělat něco, co nechci, jenom protože jsem to prostě... Protože to prostě přišlo. Mě doktorka řekla, že nemůžu být těhotná 2 roky, nebo 3 roky se nemohla otěhotnět a najednou to přišlo, takže já jsem prostě, ty prášky ani nebyla, protože jsem s tím byla smířená, nikdo to prostě nečekal, takže nemůžu prostě takovouhle obrovskou věc najednou do života, který žiju, když na to vůbec nejsem připravena, vůbec se takhle nechci, nebudu se prostě do něčeho nutit, abych potom prostě z toho byla akorát naštvaná, pak se to ještě dávala za vinu, nebo mi to dávalo za vinu i třeba můj, který taky to dítě nechce a nebyli jsme oba vůbec šťastní. Takže tak. A já určitě jsem typ, že když otěhotním, tak toho hned využiju a najednou se rozhodnu prostě změnit svůj život, takže chtít být matkou, jako prostě. Nejsem na to, možná to dítě ani mít nikdy nebudu, uvidíme prostě, ale tak už se to asi dál vyjadřovat nebudu.